Dobrý večer, hříšníci. Jelikož jsem s tím nahoře uzavřela dohodu, že všichni skončíte stejně u mě tady dole, tak vám chci ušetřit pár kroků a pomoci vám zřešit ještě víc. Takže tady pro vás mám jednu ze svých hraček a návod na to, jak ji správně používat. Jmenuje se to Demon Tools. Ten se dá stáhnout třeba ze stránek slunečnice.cz. Už nám to tady i nabízí, takže je to všechno jednoduché, tak jak má být. Pokud máte ďábelsky pomalé připojení, chvíli to trvá, leč budeme předpokládat, že si to prostě stáhnete a nainstalujete. Nemá to ani 20 mega, tudíž to nebude trvat dlouho. A běží to na všem. Když už máme program stažený, tak si ho otevřeme. K čemu vám to bude? Asi se ptáte. Tady ve výpisu můžete vidět, k čemu vám to bude. Všichni stahujete, neříkejte, že ne. Ale většina z vás má buď to jednu CD mechaniku, anebo žádnou. A když nemáte žádnou, tak se s CDčkama dost špatně pracuje. Navíc, kdo by to dneska vypaloval? Tudíž, potřebujeme něco, co v tom přehrajeme. Například si chcete postavit zoo, abyste mohli trápit zvířátka. To si můžete najít pro změnu na Uložto, ale to všichni víte. Tak si to stáhnete. Nebudeme čekat, až to stáhnu. Stáhnula jsem to dřív. Co můžeme v démonu otevřít? Prakticky všechno. ISO, BIN, Q. Spolkne to toho dost. Přidáme si nejdřív virtuální mechaniku. Tudíž můžete mít v mechanice, co chcete. A tady jich můžete mít dalších 5. Přidáme si tady mechaniku, je víceméně jedno jakou. Buď to tuhle, nebo tuhle. Pak si k ní přidáme obraz. Jednoduchým klikem. Máme to otevřené, přidáme obraz. Obraz je přidán. Tudíž jednoduchým klikem spustíme. Já mám už nainstalováno, protože jsem vždy o krok vepředu. Když máte nainstalováno, nepotřebujete CDčka, nepotřebujete nic. Dáte play a hrajete. Svojí zoo se vám chlubit nebudu, udělejte si vlastní. Můžete tady zkoušet, co je libo. Programy. Hudbu ne, to zase ne. Hry. Všechno bez CDčka. Uživatelské prostředí je jednoduché a intuitivní. Všechno si za vás pamatuje. Tudíž vám to udělá i ikonu. Tady. Tady v průzkumníku. Vše, co jde v démonu přehrát, má ikonu démona. Protože démon vleze všude. Takže se těším, až se spolu sejdeme. A doufám, že ho budete používat hodně často. A ideálně nelegálně. Takže můžeme hrát bez CDčka, strávit spoustu hodin prokrastinací u her. A stahujte, stahujte. Ať se brzo sejdeme. Děkuji za pozornost. A velmi se těším na shledání na temné straně síly.